Čau, vás dnes vítám vás u novýho videa. Dneska tady máme nový díl Xpost. Už dlouho nebyl, takže dneska jsem se na to vrhnul. A co je zajímavé, tak jsem se nedávno dozvěděl o Jardu Kovářovi, že ještě žije, že není úplně mrtvej a že teď konc moderuje na Šláger TV. Dozvěděl jsem se to ve videu Luke Freeho, jeho odkaz máte v popisu videa. Každopádně ten kluk to tam taky docela vtipně rozebral. Na úvod si vysvětlíme, kdo to Jarda Kovář je, pokud byste to doteď ještě nevěděli. Je to v podstatě mladší brácha Minecrafta, nebo minimálně nějaká podoba tam je, když se pojáte tady. Oba jsou šedý, oba jsou objemnější a vtipný. Připomeneme si něco málo z historie. Je to starší pán, který vytvořil 4 videa, kde jsme v názvu, aniž bychom se fyzicky v tom jeho videu objevili. Ano, například známý kauzy, kdy vybíral peníze pro nadaci nebo nějakou charitu, která ve skutečnosti ani nevěděla o tom, že ten Jarda tam něco vybírá. Taky pořádal charitativní běh přes celou Českou republiku, kdy měl vlastně pěšky jít z bodu A do bodu B a vybírá přitom 30 000 korun na nějaký vybavení, jako třeba nový boty Yeezy Boost od Adidasu anebo pozlacený Rolexky z tržnice z Holešovic, což se mu nakonec nepodařilo, protože všichni to vyhejtili a ta akce se vůbec neuskutečnila. Pak už jenom z doslechu vím, že týpek se uklidil a vymizel z podvědomí lidí někde na okraji Prahy, bydlel chvilku v karavanu a rozvážel balíky v Messengeru. Každopádně teď je zpět na YouTube a moderuje zprávy Šláger TV. Pro ty, co neznají Šláger TV, je to v podstatě televizní program pro důchodce nebo osoby starší 80 let, kde se pouštějí písničky, dělají se různý soutěže, přehrává se Eva Vašek a takový ty starší prostě dechovky, který já už teda neznám, ale starší generace ví přesně, o čem mluvím. Mimochodem tenhle ten televizní kanál se nachází na nejvíc asi blacklistu, co se týče lidí, co si zablokovali tu televizní stanici. Je to jen z takového průzkumu. Teď konci pustíme ukázku, kdy Jarda Kovář moderuje a dělá to celkem zajímavým způsobem. Dívám se na nebe a nikde nevidím Jardu. Ano, náš hvězdný reportér už totiž sestoupil na půdu TV Šlágr. A teď se vypraví s kamerou do call centra. Jak hvězdný tenhle ten moderátor je, to se dozvíte za chvilku sami. Každopádně, co je náplň jeho prací? Otravování lidí, pobíhání, sraní štábu, vyzvídání, v podstatě nic nedělání. A zkušenost z YouTube se definitivně vyplatí, protože ví, že 10-minutový video vynese daleko větší cash, takže veškerý ty pořady jsou dělaný tak, že Jarda to moderuje tak dlouho, aby to minimálně těch 10 minut mělo, aby dostal bonusy a pořádnou škváru na účet. Možná by bylo lepší, aby se s tou kamerou rovnou vypravil domů a tam se zavřel a už nevylejzal. Ale všimněte si profesionálního green screenu ve studiu. Můžeme vidět týpka, co moderuje, je nějak divně ořízlej, vlasy musí jít do zelena, že to klíčování úplně neproběhlo tak, jak by mělo v tom programu. A to logo v pozadí Šláger TV, co tam vidíte, to je nelegálně stažený z Uhlošta, kdy nechtěli platit 10 dolarů za template, který se prodával na Audio Junglu. Hej! Kámo, hoď tam prostě taky něco, vole. Musíš, vole, nevím, něco většího, tam, ono to je v tom stromě, že jo, někde. Ten tak dostal hroznou sodu. Kámo. To je tady nějaký krocan. No já tady od Jardy Kováře, který nám nedovolí dotočit tohle video. A dost. Potřebujeme nějakou pušku. Kámo, tamhle už jako auta nejsou, ne ty vole? Nejsou, stopro nejsou, proto bych tam házel co nejvíc věcí. Hey, ale ten bažan už mě začíná srát. Kde? Kámo, tamhle vole. Ten dej, dělej, pojď nám pomoct. Musíme se střet toho bažan, tady nemůžu dotočit to video. Tamhle, kámo. Vážení přátelé, my teď v tuhle chvíli vstupujeme tady do produkce a i tady vidíte vlastně vražedné tempo. Tady vidíte, že se prostě pracuje. Opravdu dnešní Mezinárodní den žen je tady oslaven tím nejkrásnějším dárkem, to znamená, holky tady pracujou, aby prostě mohly vyřešit všechno to, co potřebuje. V tomhle videu můžeme vidět tipku, která sedí za počítačem. Normálně přes den tam maká v Kauflandu a jako večerní job má ve Šláger TV. A v jejím obličeji můžeme vidět takový lehký úsměv. Co by to on z toho mohl naznačovat? Ta paní se směje kvůli tomu, že Jarda si myslí, že ty lidi v té práci jedou hrozný hell, jo? Říká tam, že je to pracovně náročný a že ta starší dáma jede hrozný hell za tím počítačem.
jaká je skutečná realita, abych to vysvětlil. Ta starší dáma tam momentálně hraje divoký kmeny, založila si novou vesnici ve světě 61, kdy právě poslala svého paladina do okolních vesnic rabovat suroviny, kdy splňuje vlastně nějaký ty startovní úkoly na divokých kmenech. Sami to znáte, jo? Narabuj suroviny, pošli vojsko. Dál tam můžeme vidět jednu jinou paní, myslím, že se jmenuje Milada v pozadí videa, která tam zkoumá, co si neznámého na počítači, ale já jsem na to taky přišel, co tam dělá. Právě se snaží přijít na to, proč přes noc přišla o svých 20 vesnic na světě 38, kdy vlastně nepřátelský klan zautočil, abych upřesnil pro všechny hráči divokých kmenů, dostala neskutečnou nálož beranidly a sekirníky. Na třetím počítači vpravo v pozadí videa nikdo nesedí. A proč? Je tomu tak, pracovnice, která tam měla rozhraný svůj účet za divoký kmeny, dostala permaban a už se nemůže připojit za urážku, za veřejnou urážku spoluhráčů v divokých kmenech. Takže to šla rozdejchat na místní šláger terasu a dala si k tomu vyčilený cíčko. Nejkrásnějším dárkem, co by to mohlo být? Já osobně si myslím, že to je prémiový účet na divokých kmenech na 10 dní, kdy máte zvýšenou těžbu surovin a nějaký ten bonusový předmět pro paladina. Na dveřích tohle z toho pána může vidět takový vzkaz nebo cedulku, aby nikdo nevcházel. Asi víme z jakého důvodu. Lidi, to si děláte prdel. Ten týpek tam normálně regulérně, není to ten moderátor, který před chvilkou mluvil, nebo uváděl vlastně to, že Jarda vstupuje do televize. Takže pochopil jsem to správně. Týpek hodil slípa, normálně vyčilil na 2 hodiny a mezi tím, co spal, tak ho všichni schánili, hledali ho po celý produkci, takže tam pustili na 2 hodiny černou obrazovku, přicházeli diváci a frajer spal. Nakonec ale moderátora našli v luxusním šláger křesle z Möbelixu, koupený i s tou sadou těch masážních prvků. Na jeho stole si povšimneme šláger svačinky ve formě rozdrceného banánu, naplněný v takový lahvi, a vzadu ještě můžeme vidět lososový krém v tubě od Indulony. A na té televizní obrazovce můžeme vidět, že právě sleduje nový díl Milionáře, kdy hostem je Denis Kubík z kanálu Denis TV. Takže využijte téhle exkluzivní nabídky v podobu těch dnešních šlágr zpráv. Já to tady mám trošku takhle převrácený, tak to ještě si líp chytnu. Tak máte tedy možnost mít tento komplet a k tomu tenhle ten balíček šlágr propisky, šlágr notičky a šlágr magnetky. No a teď si pojďme něco z toho kompletu zahrát. V životě bych netušil, že Real Geek začne vyrábět merch i pro Schlager TV. Jen si to představte. Schlager propiska, Schlager notička a Schlager magnetka. Docela jazykolam, ale vyplatí se to. A co nás čeká v příštím díle, nebo jaký merch můžeme očekávat? Myslím si, že to je celkem jednoznačný podle té věkové skupiny, co tohle to sleduje. Schlager berle, Schlager naslouchátko, Schlager paruka, Schlager igelitka, Schlager vibrátor. Nebudu radši jmenovat dál, co mě napadá, ale tohle brzy na šláger, Jarda Schlager Shop, je to tak? Tak to bylo. A jedna rada, pokud se chcete dostat do trendu, nebo minimálně chcete, aby i mladší věková skupina kupovala váš merch, tak určitě udělejte šláger spinnery. To se rozkřikne po celé škole a všichni si budou točit těma spinerama. No a teď už je tady poslední zmínka v rámci dnešních zpráv. Pojďme se podívat na to, co budete mít možnost zítra vidět na televizní obrazovce. Tak přece, ať tady máte takový malinký... Lidi, v životě jsem neviděl tak línýho moderátora sedět při vysílání na židli. Je vidět, že se tváří, jak kdyby stál, aby to nebylo poznat, jenže tady se něco dojebalo. Kamera to zabrala nejspíš trochu jinýho hůlu než chtěla a zabrala i tu židli za ním. Mimochodem, ta židla, na který sedí, je celkem low budget a úplně ta sama nám zmizela včera v baráku z chodby, kdy tam vlastně stála ta židle a na ní byl nápis free, že ten, kdo přijde, si ji může odníst jako první domů. Byla tam jedna židle a přišli 2 sousedi. Samozřejmě jeden to vzal a druhý na něj. Co děláš, vole? Beru židli, ne? A to je moje, ale. Cože, komu tykáš? Zašli se nehorázně rvát, neskutečně se to vymklo kontrole, týpci se tam servali jenom kvůli týden z tý židli a další ráno, když jsem procházel tou chodbou, jsem viděl krev na stupních dveřích, ale asi vím, jak to dopadlo, když ten moderátor sedí na tý židli, že nejspíš ta vyhrál on a odnesí v klidu. Můžeme vidět, jak profesionálně ten moderátor, když 90% času čumí do nějakých papírů a čte z toho to, co chce říct divákům. Mimochodem, pojďte se na tom stupaní, ta dělá úplně to samý.
kouká do papíru a sedí na židli. Já si myslím, že tímhle s tím dárkem samozřejmě nikdy nikdo nikoho neurazí. Jinak samozřejmě já požádám kameramana, ať se nám tady podívá vlastně po sále, protože po jeho levé ruce je teď jeden úžasný nástroj. Už si někdy na takovýhle nástroj hrál? No na takový ještě nikdy, ale hrál jsem na basovou kytaru. No tak ona vlastně basová kytara a basa, je, dá se říct, že vlastně jakoby je jeden nástroj. Dá se povídat, ano. Akorát, že jen to je ve větším a je to akustický. V poslední ukázce můžeme vidět, že je trochu dojebaný zvuk, protože tam jsou slyšet nějaký zvuky žvejkání, nebo jak v pozadí něco padá, nějaká baskytara. A vidíme i prostitutku, která právě, ne, ona nic nehledá. Zvláštní přitom je, že jak ta kamera namířila zpátky na Jardu, tak zabrala i tři nějaký lidi, včetně nějaký prostitutky, což je televizní štáb a snažili se tvářit nepřítomně a schovat se za tu pohovku. Tam ta paní nejspíš zjistila, že za tu pohovku nevejde, takže tam ani nelezla a řekla se, že to je v háji, ale tam ty pánové stihli schovat flašku rumu. Na tom stole můžeme vidět šláger rum, který do sebe všichni klopili předtím, než tam Jarda vstoupil do té místnosti a potom, co je kameraman zabral, tak se to snažili rychle jako zamaskovat a schovat za pohovku. Jako ukázku by nám to stačilo. Usuďte sami, co se tam děje v těch šláger zprávách. Nic proti mě, to přijde celkem zábavný. A kdybyste hledali moderátora, já jsem tady, rád vám to tam odříkám. 100% si něco objednám na tom Jarda Šláger Shopu, nějaký merch. Ale kdybyste chtěli náš merch a naše trička, koukněte se do popisu, tam je odkaz, kdy máme na ty prozkoumávačky docela jakoby dobrý džír. A prozkoumávačky budou brzo zhruba za týden a půl, protože to vysvětlím v jiném videu, mám menší problém a policie mi zabavila veškerý natáčecí vybavení. Je to tak, vysvětlím, ale my se uvidíme příště videa, doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, zanechte like nebo odběr pro příští videa. My se uvidíme a zatím čau!